Ahoj všichni, já vás zdravím dalším videu, udělej si sám. A dneska bude zase takový hezký nápad na kalendář. Už jsem ukazovala tohleto s tím srdíčkem, s těma flitrama. To si myslím, že byl moc hezký nápad. A dneska ukážu zase něco dalšího, taková trendová věc. Mám tady teda zase stejný kalendář, ten je na rok 2018 už. Tohle sundám, tady je ta samolepka. No, a samozřejmě tím, jak oni jsou obyčejně jenom černý, tak se dají krásně zdobit. Takže já jsem si vybrala tohleto, protože to je taková trendová věc teďko, takovýhle růže. No a říkala jsem si, že to tam prostě nalepím. Tady jsou teda tři růže a nějaká zeleň k tomu. Mám tady ještě takovouhle dekorační pásku, tu vaši pásku. A řekla bych, že se to k tomu hodně hodí. Takže to udělám ještě něco vevnitř asi. No, ale nejdřív se postaráme tady o tohle. Můžeme tam nalepit buď to menší kousky, anebo tenhle ten jeden velký. Já jsem si říkala, že tohle to bude v pohodě. Tohle se nenažehluje, nalepuje se to. Mám tady lepidlo na všechno. No a tím začnu. Takže opatrně to takhle nasměruji, jak by to mělo vypadat, a přilepím. To lepidlo musí samozřejmě pořádně zaschnout. Takže to nechám tak na 2 hodinky stát. Zároveň se pak podívám, jestli všechny rožičky jsou přilepené. Pokud ne, tak to můžu ještě dodělat. No a teď jdeme na ten vnitřek. Já udělám vždycky takový proužiček. První den měsíci. Takže tady je první leden. A já to takhle zalepím. Udělala jsem si takovou jenom malinkou značku, ten den je teda tímhletím označený a stejně tak to udělám s 1. únorem a s každým dalším prvním. Tak, tady je to. Já se budu snažit to tak trošičku posunout. Zase to takhle přehnu. Jo, takhle nějak by to mělo vypadat, aby se to posunovalo vždycky o takový kousínek. Dobře, tím najdete vždycky každý nový měsíc, takže si myslím, že to je takový docela rozumný rozlišení. Takže po pár minutkách máme tohleto. Krásně vidíte ty značky. A myslím si, že se v tom dá mnohem líp orientovat. Tak, ty kytička už taky zaschla. Tenhle ten registr je taky hotovej. 2018. Já doufám, že se vám to líbilo, že vás to bavilo. Pokud jo, tak mi dejte palec nahoru, určitě budu mít radost. A pokud máte nějaké přání, napište do komentářů. V rámci možností to čtu, ale nestíhám už fakt všechny. Ale určitě napište. Zmáčkněte na zvoneček. No a já se budu moc těšit příště. Ahoj!